Dawaj, ready! Ty se ponáhlaš, kamo, ty jsi jaký žhavý. No jasné, když mám ten gold, viď, tak... Ty máš golda? To kdy jsi zjistil, prosím tě? No co se zeptá, jak se včera pařili s PG Kubou. Sorry, pán Popelnica, teraz nie. A jinak streamujem repy na Kiku. Na TikToku si, jo? A na TikToku len taký, že ksicht a na Kiku normální stream herný. Jo. Takže Tak aby sa ti to nesekalo, kamarád. no, na Kiku sa mi to neseká. Včera som skúšal zkušobný stream, Jo. hodinu a Jo. volačo, a nesekalo som, no neviem koľko No streamujem jasné. teraz za Jupik, čau. A neseká to za tam, musím si zaklopať. Tak Nemrzne to. dobré, hej. To je hlavné. Takže sme live teraz, chlapci, live. Jo, tak to je super. Nažhavte pneumatiky, aby jsme si neudělali ostudu na tom streamu hned. Jupík, dneska už máme zajednanú hreště. Čak, inak repy aj Zetrix by mal dojsť. Ho písal, že tak za hodinu asi pôjde. OK, žádný problém, já si potřebuji odpočinout od CSK. No, za hodinu. To bolo pred pol hodinu, keď mi to písal. No, ale tak znáš Zetrixe, hodina sem, hodina tam, ale hlavně, že dorazí. Som vedavý, či... Jdem, chlapi, opřem se o Strongman. to! Aj, díky. Chlapci, za to, že som teraz čítal chat, som vyštartoval neskoro, takže bude to vaša vina, keď prehrám. Chlapci, Jo, toto je veľká samozřejmě. nová dráha, tu to nepoznám. Hej! My jsme s tím smířili, že můžeme za všechno spíčit bok. Hej, chlapci, tuto dráhu nepoznám. Kámo, som čudu. Tak ale Já jsem šestý, já jsem šestý. toto čo Já je jsem za dráhu? pátý. Tuto dráhu nepoznám, hej. A Já tě Strongman. vidím, PG Kubo, ale teď mě tady brutálně blokli. Strongman, Ale díky, pokusím díky, se. díky. Cením si to. Jedem. Repi, já tě nenávidím, však já tuto dráhu nevím hrať. Já nevím, ako se nastavuje jiná dráha, brácho. To nenastavíš, jak máš rank podle toho, ti to dá No. dráhu. Ale ono to je náhodně. To je náhodně. Ale Takže to je... to... Kámo, já tuto dráhu nevím hrát vůbec. To hrám prvý raz toto. Nevadí, brácho. Se naučíš. Jasné. A Rippy teď tady tvrdě bojuje o pozičku. Je to tady neuvěřitelné. Píčí Kuba samozřejmě lídr týmu. Jako vždy. Kámo, já si to Jsem musím... sedmý, takže nevím, jak to líbilo. Já jsem devátý, brácho. Já tě vidím, píčí Kubo. Chlapci, já jsem 12, já vás nenávidím. Jo, to rádi slyšíme. Já vás nenávidím. Já vás nenávidím, kurva. To čo je za drahu toto, hej? Já se snažím, ale prostě mi to nejde a ještě mám blokuju ty šmejdi, vole. To čo je? To děláš dobře, Repi. A tu aj dám turbo? Aha, pozri, však to nevím volat, aký dám turbo. No, to je to kašlem. Juhu! Jsem sedmý, kluci, už ne, už jsem na osmý. Ty Já jsem koco. třetí. A zdraví. Píčí Kuba drží statečně prapor týmu. Aj, aj, blokuje mě, nedávo. Vyvaz jsem ho dobře, ale to nezvládnu. Kámo. Pneumatiky hvízdají. Asfalt je Koľko to má rozžhavený. kol? Lebo mi neukázalo, že je tu Tři. posledná ona. Tři. Aj toto aj má 3. Jo. Však toto nevím ovládať, tu tónu. A Repit to zvládl a podívejte se, zabojuje. PG Kuba určitě drží akci a mužstva hodně vysoko. Repit je šestý. Kámo, to čo je za dráhu? Sedmý. Chlapci, Opět prevodovka se v prdeli. blokuje. Jak to? Tak mi to nejde. Kámo, to nepoznám, to dráhu, hej. No, ne. A už jsem dezorientovaný, jedem naopak. Tak toto nehrám, čo...
Já jsem osmej. Dávej to abaká. Já to nezdávám však, já to nevím ovládat, čo tu, tu lítá jedna radost. Já ti repíku jen. Kámo, to čo je za drávu toto? Repi přišel o veškerý boost, ale bude bojovat do poslední minuty. Repi, nenávidím tě, za to, co tě nenávidím. To je voláka dlouhá dráha toto. Bracho, já to nemůžu, to se vybírá automaticky. No nie, to se vybírá podle toho, jaký máš rang a ty máš god, kámo. Tak počkej, já ti... Bylo to automaticky, ale... Já ti jebnem toho, pojďte do lobby a já ti dám toho party lídra. David, dobré, já zdím. Teďka bude jiná mapa. Teďka bude jiná mapa. Ale to bude jinakša mapa, no to bude oné. Silver mapy. Jo, tak dáme next race. Tak dáme next race, no. A já jsem asi spadl na silvera teda. Nepadl jsem. Ale já jsem si, ne, já jsem si ještě podpořil na goldu. Já mám 5% na gold jedničce na ranku. No však, ale to ti... Jsem 8. To ti zostane. To za ti nehodí. Abakas dal si next race. Nedal jsem next race, že jsme ještě hovorili, že jdeme do lobíčka. Tak jdeme do lobíčka. No už jsem dal, ready. No tak to odvolej. My teď jdeme do lobby. Tak jsme hovorili, že jdeme do lobíčka, tak vás čekám v lobíčku. Next. Takže, jsme v lobíčku, počkej, já ti teda dám toho party lídera. Pán Popelnica, ten krový bank, to jsem já. Prečo chalani nemáte rovnaké linky a niky aj tam, aj tam? To si to mám pamatať. Počkej, ale ty jsi party líder. Není som, Kuba je. Ono to je podle toho, kdo má nejvyšší rank, ale... Tak mu to předej, Kuba, já mu to nemůžu dát. Yeah. Davy, no, já mám oné. To, kdo má nejvyšší rank. Já mám silver. Trojku, silver. Na silver trojku ťahám. Bude gold, to bude. Jo. Daj ready, prosím tě. Repi, či príjmeš žádost Jurka CZ? Jurka? OK, já se podívám, jestli ho tu mám v invitech, počkej. Plaza, na kiku hráme Fortnite, na kiku. Picard, Jurka, díky. Tady mám, Jurka. Patkanis, díky za srdíčko, Picard, díky za ružičku. Abakas, prosím tě, řekni Jurkovi, že jsem mu přijmul, Tak on tě očuje na streame, teda, že je na streame. No jo, já jsem se neuvědomil, že jsme naživo, takže dobré, hej. Jurka, už jsme ve friendoch. Chlapci, dosti na kiku, dosti na TikToku, dojdite na kik. Na kiku je hlavný stream. A odteraz tam budú streamy bývať. Len na kiku. No a vidíš, konečne trať, čo sa oplatí hrať. Jo, teď tu máme dobrou, sme chytli. Takže Abakas první, PG Kuba druhý a já třetí, jo? Je, to ukazuje ono. Já ty myslíš celý! Friend request from... počkej, potom, teď nemůžu. Zase někdo mi psal jako, že chce přátelství. Strongman, začal jsem streamovat na kiku, chvála bohu, tam to nemrzne. Na TikToku to mrzlo. A čoľko budu streamy každý druhý večer, ještě zajtra zbúcham rozvrh, potom vám dám vědět, jo? A jinak všetky sociálne siete nájdete na Kiku dole pod oným, pod streamom. Tam to všetko je. Takže dojdite aj na Discord, dostaní na Discorde. Tam sa dohadujú streamy, kedy budú bývať a ďalšie infošky, takže dojdite aj na Discord. Repi, kde to tvoje fajnové komentovanie? Ty to ľubíš komentovať, čo aj, čo si ticho teraz? Áno, Pičíku vám mne práve předjel. Abakasa nevidím, takže sa bude držet určite v čestém záviesu so mnou. Pičí Kuba pátý, Repi sedmý a o Abakazovi zatím prdeli. Ani skutka. Počkej, teraz tě dám. A je to tady, Repi to vzal těžký brevem. Kámo, jak ma vyfatkali z boku, hej, to čo bolo? Repi je osmý, Pičí Kuba opět drží prapor mužstva hodně vysoko. Já jsem není rozjazděný. Jo, to nevadí Abakazi. Len si to vychutnaj, Repi, ja ťa to tam pocíti potom, vole, kedy uvidíš to. Repi teď obrovsky zrychluje, je to neuvěřitelné. Dávaj, kámo, dávaj. Ideš. Kuba už se ztratil,
ztratil někde vepředu. Kubo, kde jsi? Už jsem tě oběhl. A Repi tady bojuje těžce se zvládí tvrdé já... bojtvy o šesté místo. A Baka stále v nedohlednu. Kámo, to čo je toto? Jak to, že jsem poslední? Jo, takže 12. Je, 9. 8. Jo. Jdem ťahám to na sedmičku. A Baka prosvěštil okolo mě. Jau, co mě blokuješ? Hej, teraz to viděli všichni fanoušci. A Baka úplně likviduje vlastně ty věci. Ale já jsem tě vůbec neviděl, že tě blokujem, hej. Já jsem svěštil vedle tebe, kámo, aby si mě piknu dostal. Ano, soráč, to jsem nechcel. O, už to nemocáš, už je to na... O, sakra, co devátý. Nevadí. Piči, Kubo, jaký jsi dojel? Nazdar mis, nazdar. Jo, tak to je dobrý. Já jsem sedmý, chlapci. Jo. Ale nenačítá mi to, nevadí. No, takže do lobby? To je další. The next race. To je next race. Já dávám next, no jo, dobře. Máme komentovat. Já jsem chvíli ze začátku viděl i Pidži Kubu, ale... Aha. on chce jít k nám, ten Jurka chce k nám do party. Tak vidíš, že hráme traja. No tak, ale tady by to šlo možná ve čtyřech, víš, že bysme ho vzali teda, když už si jako řekl o to přátelství, ne? Vezmeme ho teda, příští hru? Jasné. Cox, si viděl moje videa na YouTube? Si viděl moje videa, pohod, dík. Tak. A jedem. Píči, Kubo, je to hlavně na tobě. Já jo. Hej, včera já jsem si připadal úplně jak neskutečný bod, protože já jsem hrál s Píči Kubou a s druhým Kubou, ne? A první závod vyhrál Píči Kuba, druhý jo. Závod vyhrál druhý Kuba, kde já jsem jezdil 8. 9. Davy, nehrám dobré Fortnite. Jurka v pohode. A Zetrix, ideš hrať alebo nejdeš hrať? Tak kde nebo nejde Zetrix? Ja nevím, čo to je, jak o tento. Joj, chlapci, ale to... Oh, toto je tá obľúbená. Bingo, bingo. Aha, dobrý, pozri, takto sa to robí, takto sa to robí. Ježiši Maria, už mě tady zase nikdo pustí. A Pidži Kuba je ještě za mnou, což je špatně. A Bakas mi tady zase oškrábal lak. A momentálně je Repi poslední. To je pohodě, že po... Dočkej, iba dole. A zebral jsem teraz každou lavovou stěnu, co jsem našel. Wow, dočkej, ale to se mi vůbec, ale že vůbec nelúbí. Teď to skutečně zrychluje. Píči Kuba, už vidí Píči Kubu, který je pátý. Repi je šestý. Ty kokse, jak jsem to narval do toho mosta. A teď to beru velkým driftem. Píči Kuba by utekl. Au. Koukám tady na to a vjedu do lávy, já chci být. Vy jste kde, chlapci? Druhej. Já pátej! Já devátý, klasika. Kámo, já tu seberím každou stěnu. To není dobrý. Jsi říkal, že je to tvoje oblíbená mapa. No však ano, je? Teďka, ale chcem chytit ty zelené srandy a tento oný bazmek, čo je nade mnou, tak ten má vytláča z oného. Jo. A trení sa mi zaprdelu, normálne ma ondí. Teď už sedmaj. Kurňa. Počkaj, dá mi to turbo, nedá mi to turbo, alebo jako?
jsem druhý. Já jsem čtvrtý. A já jsem na figu. Nevadí, Abakas, nevadí. Jsme to odjeli s PG Kubou. Počkej, mám tu jedného drobnutého v chatě. Počkej. Tak kde s náma ten Zetrix, nebo vezmem Jurku teda? Nevím. Než přijde Zetrix. Tak pojďte do lobíčka. Musíme ho pozvat nejdřív. Vraťme se do lobby. Pozveme teda Jurka. Než přijde ale Zetrix, jo? Aby věděl. Ale Zetrix je oný. On si hrát Dua. Tak uvidíme, měl by tady být za chvíli. Jop. Čau Jurka, čau. Počkej, ale on tuším nemá, ne. Co? Dej, to ma těší, díky. Jdeme? No, Koksa, proč jsi dostal ban? Porozmýšlej. Porozmýšlej, proč jsi dostal ban. Počkej, Abakas, ty už jsi jako česká vláda, ty banuješ své fanoušky. Ano, banujem, nemají být sprostý. Jo, tak to chápem. Kdo je sprostý, ten dostane ban a oni to dobře vědí. To je jasné, tomu rozumím. Jurka? Abakas, čekáme na tebe a daj ready, prosím. Jurka má mikrofon, nemá? Já nevím, myslím, že ne, protože nekomunikoval. Tak nemá. Možno ho nemá jenom nastavený, nevím. Nemá mikrofon, píše mi to do chatu teraz. Jo, okej, okay, tak nevadí. Je to sranda, že to si cením, že je to sranda. Nevím, ale je mi to... Hele, Kubo, teď to bylo dobrý, ne? Ty druhý a čtvrtý. No, Koks, asi si má blbé reči. Ale napíš mi tam, na jaký tam máš nick a já si to pozrám ještě raz. Jaký tam máš oný kanál. Tak. Čau, čo hrám? Hrám je akurát s chalanmi Rocket Racing. Takže jsme připraveni. Za chvíli startujeme. Dokedy bude stream, chlapci, do pol 8 dneska. Alebo do 7, uvidím, jak sa mi besteť. Do pol 8, Abakas. Dobre, Repi, jak povíš, do pol 8. No jasné, nemôžeš sklamať fanúšikov, ne? Ale dneska je skúšom, dneska testujem, len či mi nezamrzne, vieš? To nevadí. A to čo je za drahu toto? Ja neviem, kámo, ale taky to nedávam. Jsem šestej. Jau. Potom chlapci, zajtra zbúcham voľako rozvrh streamov a budete vedieť o tom na Discorde. Kto není na Discord, kliknite na link na Kik, scrollujte dole a tam nájdete Discord. Kámo, to čo je za drahu? Ja taky neviem, brácho. Ale padám ako v pozíciích. Kto má najvyšší rank? Asi PG Kuba. Kámo, keby ma nevytlačil, toľko sa to ukarúva dá, ale tak keď ťa vytlačajú ven, tak to sa ukarúva nedá. Kurva! Tyvo, to bol skok, bože, to bol skok tohle. Jajajajaj, dočkaj. Kámo, skoro som netrafil cieľ, hej. První kolo je za náma a Repi drží 8. pozici. Jurka je 7. před Repim a PG Kuba s přehledem vede. A Bakas drží pozici, je 7. Tak já tady nevím, čo berovať. Já nechtěl komentovat, já jsem to udělal. Bourám ostrom, kámo, se ostrom nabourám. A z páté pozici jsem skončil na 9. Jo. Já to nevím, kdo mi hovat toto, hej. Málo jsem se střelil Jurku teď, ale minul jsem ho jenom těsně. Takže se povedlo. Nerad srážem týmy. Ty kokso. A Repi je čtvrtý. Repi drží čtvrtou pozičku. Kámo, tak toto je dobrá trať na nervy. No já jsem nabral ostrom a jsem osmej, to byla. Já držím pátý místo. Pětím všech sil. Já držím jsem jedenáctý, desátý. Počkej, zrychlujem.
A posledné kolo, chlapci. Je to neuvěřitelné, tak píči Kuba přesvištěl přes Repiho. Jurka, píči Kuba. Drží přesné pozice. Je to vynikající týmová strategie. Kámo, to čo je? Jste na té pozici na 8, dobré. No já jsem se pohral. Jsem druhej. A já jsem šestej, nakonec šestej, výborná, týmová práce. Patrik, čau. Mijaka, Nick, no, Mijaka, Kalifa, 69, taky si mám Nick. Hele, já jsem to skoro předpověděl, hoši, Jurka byl třetí, Pidži Kuba druhej a jenom nějaký Tommy se nám tam vetřel. Aha. Peter, čau, Palison, Abakasi, frajer, díky kam, ale já si to nemyslím. Tak hlavně, že si to myslí fanoušikové, ne? Tak to si cením, ale já si to o sebe nemyslím, víš, jako. Hele, musíme asi lobíčko, mě to nedává. No, musíme to, ještě jeden závodní. Jo, takhle, musíme, aha. Ještě závodní. Jo, takhle. A já jsem tam, že retun tu lobby do Koreli. A jdem do lobby. Tak jdem do lobíčka. To byl nějaký šnek, tyvo. Já jsem salandil o toto. Hej, ale my jsme jeden okamžik jel PG Kuba, Jurka i já jsme jeli jako těsně vedle sebe, ne? Úplně super to. Tak jdeme, ready, pojďte. Ale evidentně to Jurka umí jezdit, protože jel teď fantasticky úplně. Protože nemá mikrofon. Hej, teraz vyhráš, to si nemyslím, že ty tratě vůbec nepoznám. Takže fanoušikové si přejí vítězství Abakaza, takže povinnost týmu nyní bude crashovat všechny, aby Abakaz byl první. To zase ne. Aba, chlapci, bacha, s námi je Hulk. Jo. Ježa, díky za ružičku. Pozri, máme tam Hulka. Kámo, to kde si zebral? Dočkaj, čili já ti ukážem, kukaj. Jurka má u mě další plusový body, protože Hulk je zrovna můj oblíbený Avenger. Ano. Jasné, ne. Pěkně. Takže a jedeme. Takže všichni víme, co máme dělat? No jasné, dojít do cíla. No, blokovat všechny, aby Abaka svítit vyhrát. To zas ne. Inak, Repi, jaká je ještě ona multiplayerová hra, aby jsme tam mohli hrát? Taká. Já nevím, Máško, já hraju jenom CSko a s váma hraju Fortnite. Rocket League, ten by tě asi nebavil. Rocket League ma nebaví, minule jsem to hral hodinu a šlo ma roztrhať odjedu. Ale já hraju jenom hokej, protože na mém Rocket Leagueu lítat, no. Takže to na fotbal potřebuješ, no. Jaj, no. Mohli bysme hrávat, já, ty a Kubo, čo ty na to, Kubo? Jako Rocket League? A co? Nevím ještě. To CSko, ne? A nemyslím CSko, také volaču. A inakše jak on je Fortnite a CSko. Hele, tak máte lidi Forza Horizon? Třeba já mám Forza Horizon 4 jako závodní auta. Nie, to nemá. Ale já mám Game Pass. Chlapci, ale normálnu hru, dajme tomu, čo ja vím, povím príklad, jak Minecraft alebo také volaču. Také, aby... Minecraft mě nebaví. Ale to bol napríklad, Repi, aj! Jo, takto, aha. Víš, že by sme mohli z toho robiť herné série. Jo, to by bylo dobré, hej. Kubo, pridal by si sa? Dňa. No hele, a co kdyby sme skúsili ten LEGO Fortnite, jak si chtěl? LEGO Fortnite? No. Však jeden čas si o tom... Veľmi uvažoval, lákal si ma, že by sme mohli z toho robiť tie kosárky. No však jasné, vidíš, to ma nenapadlo teraz. Mám aj LEGO kanál, zvlášť, ale tak to už je zbytečné, keď mám herný kanál. Jasné. Dáva to zvlášť.
ale uvidíme. Jaj, je! Já ani nevím, teď, kde všichni jsou, protože já jezdím šestý. Kámo, já se volá jako vlečem, to čo je? Jsi zase vzadu a bako jezdí, teď mě docela se střelil můj teammate. Nevím, nejde mi, nejde mi to volá jako dneska, nejde mi to. Ale jedu poslední kolo. Já taky už, no, pěkně. Já jsem sedmej. Já jdem až tu poslední kolo. A tohle byl mega boost, ale pes rychluje. Takže Fuji Kuba drží opět akcie boosta vysoko. Kámo, nejde mi to, ty autička mi dneska nejdu. Kde? Jsem první. Pěkně. Já jsem šestý. A já jsem další. Dragonek, čau. Hajcero, čau. Davy, toto je blbá mapa, ale já celkom mám rád. Dobře, dobře. Takže PG Kuba vítěz, všichni si to prohlídněte, jeden z týmu vyhrál. Oh, on je první. A jedeme next. Tak jde? Potom můžeme dát Abacus to, jestli ti nejdou autíčka, tak můžeme dát squady jako v zero buildech. No však a ty máš levely spravené už? No nemám, ale autíčka můžu udělat jindy, ne? Potom. Lebo však a ne, v zero buildu máš úlohy, za které máš XPčka, ty máš splněné questy vlastně, nemáš. Dali jste next tries. Hej. Já jo. Vyhledává. Ale můžem tak dát squady. Tak jo, tak dáme squad. Takže poslední autička a pak půjdeme na squad. Jo. Oj, karamba. Kde je ten Zetrix, že bychom ho vzali do squadu? A Zetrix chce jít z duo. Jo, on se jenom duo, jo. Že pam padam padam. Jedebe. No, ako já vzpomeň čerta, čert mi píše. Dardu jsem ještě nevěděl, tady tu trať. Jo, to je samý to. Vladimír, koľko ľudí máš na kiku? Jako, čo myslíš teraz? A prvú zatáčku, Kubo, jeď doprava, protože tam pak bude zrychlení. Zetrix, my jdeme potom z sklady. Keď chce sa pridať, keď nie duo, môžeme dať druhý raz. Tady tu som hrál. Kámo, to abych len ste vidieť toho oného dizajnera týchto tratí. To čo je toto, kámo? Kaga... Na. Tu, ja som to jen tak přelít, ale ztratil som strašne mega ultra na pozici. No jo, a som ten. A ja. Já jdem sem. Teď jsem hodně ztratil, ale ještě se pak posílí tvoje. Kámo, to ti podarilo jít do proti směru. Já mám jednoho před sebou, ale... Ty kokso. A, super. To čo je toto za dráhy? Kámo, tomu dizajnerovi by som ruky dolámal. Normálne by som mu znížil plat. Rapi, to je to, dobře. A máme dalšího. Nice, Rapi, nice. A tady se musím hodně driftovat. Díškové oči. Kubo, vedeš? Jo. Snad, no, hej. Aspoň na někoho jsem. Že to bývalte, kurva, pustit. Kámo, to... To je za dráhy toto. Já
Toto minimálne 2 hodiny by som musel jazdiť, aby som študoval tú dráhu, jak ide. Ja som pátej! Ja taky neviem, jak to dráhy to, ale proste musíš toto odjazdiť všetko. Tak odjazdiť aj. Jaj, kamo. Nerva mám ja velikého. Jo, som první zase. Pekné. Ja som teďkom se strašne propadl, som sedmej, no. Jezdil som na pátý příčce. Nevadí. Jurko by to asi taky moc nevyšlo. Jo, Jurka je pátej, tak ještě skončil přede mnou, tak je to dobrý. Dobre, poďme hrať inšie voláče, lebo... Dobre, dobre. Pes astronomy Serus, kámo. Máme tady to s jedním týkem stejnej část, jo, ale úplne stejnej. Nice, nice. Nevadí. Že jdem do lobby, nebo? Aj do lobby. Ja už som v lobby.